Já vás tady vítám. Moje jméno je Lukáš Friedl a já jsem vedoucí oddělení biologické antropologie tady na katedře antropologie Filozofické fakulty. Jsme teď v laboratoři, jejíž vedoucím já nejsem, to je jeden můj kolega, nicméně všichni máme společné téma a to je, že se zabýváme lidskou kostrou a snažíme se z té lidské kostry něco rekonstruovat o životě lidí, kterým ty kostry patřily a něco o tom, jak vypadala celá ta jejich společnost, nebo v našem smyslu celá ta populace. V rámci studia lidských ostatků děláme několik základních věcí. První je, že z těch kostí se snažíme odhadnout pohlaví, věk a případně další parametry, jako je výška postavy, tělesná hmotnost a tak dál. A v druhém kroku se z kosterních ostatků dá rekonstruovat celá řada aspektů života těch lidí. Třeba jak byli aktivní, jestli hodně pracovali nebo nepracovali, a jakou měli stravu, jestli trpěli nemocemi a jak moc trpěli nemocemi, případně v jakých kontextech se pohybovali, jakou práci a jakou zátěž ta jejich kostra vlastně na sobě nesla. Jak zhruba jsou staré tyto kosti a jak vy to zjistíte? Tyhle kosti nejsem si jist úplně přesně, ale myslím si, že jsou ze středověku. A my to většinou sami nedokážeme úplně zjistit. Musíme si pomoct tím, že buď nám archeologové z nějakého kontextu při těch výkopech řeknou, jak je to staré, nebo se použijí nějaké konkrétní metody datování těch kostí. Ale to my sami udělat taky neumíme. Takže většinou my pracujeme už s tím, že plus minus víme, z jakého kontextu to pochází a jak ty kosti jsou staré. Nesli jste už nějakou jako hodně zajímavou nebo důležitou osobu z těch všech vykopávek? Nenašli. Antropologové se velmi zřídka zabývají kostmi nebo kostrami, které jsou od známých osobností. Většinou, v naprosté většině případů pracujeme s neznámými lidmi a vlastně nás zajímají i nejvíc, protože nás zajímá ta společnost jako celek, ta populace. Jak dlouho vám trvalo vystudovat školu pro tento obor? Nejdřív studujete 3 roky to základní vysokoškolské vzdělání, potom máte další 2 roky v magisterském stupni. A abyste mohli působit na vysoké škole, učit a dělat výzkum, tak je většinou zapotřebí mít i další stupeň, což je ten doktorský stupeň, což obnáší kdekoliv mezi 3 a 8 lety, podle toho, na jaké vysoké škole to studujete. Co je pro vás na tomto oboru asi nejzajímavější? A já jsem se do něj vrhnul s touhou pochopit, proč lidé dělají to, co dělají. A nejdřív jsem si myslel, že asi to, co mě zajímá, bude psychologie, až pak jsem zjistil, že to psychologie nebude, že těch motivací pro zkoumání lidského chování je víc a většina není psychologických, ale jsou to motivace společenské, biologické a tak dál. Takže jsem pak objevil to, že antropologie poskytuje odpovědi na tyhle otázky o příčinách lidského chování a to mě na tom přijde doteď nejzajímavější, proto to dělám. Máte někoho, s kým úzce spolupracujete nebo vám pomáhá ve výzkumu? Těch spolupracovníků máme celou řadu. Úzce spolupracujeme nejenom mezi sebou v rámci toho našeho oddělení, ale i navenek, to znamená třeba v Čechách s institucemi, jako je Národní muzeum, které vlastní sbírky kosterních souborů, kam relativně často jezdíme dělat nějaký výzkum. Potom spolupracujeme s celou řadou zahraničních institucí a kolegů, se kterými se známe, ať už ze studií nebo z odborných konferencí a tak dále. Takže já třeba každé léto na měsíc jezdím do Portugalska právě na ten archeologický výzkum a moji kolegové na různá jiná místa. Kolegyně jedna moje třeba jezdila do Řecka na podobný archeologický výzkum. Jaká byla největší kostra, kterou jste našel? Velikostně největší kostru asi nejsem schopen říct. Logicky musel to být nějaký muž, protože muži jsou v průměru všichni větší než ženy. Ale dá se v průměru taky říct, že všechny kosti, které jsou starší než řekněme z posledních 50-100 let, jsou kratší než ty dnešní. Jo, my díky tomu, že máme dobrou zdravotní péči, že máme dobrý přístup obecně ke zdrojům, tak jsme vysocí, zatímco všechny lidské populace do minulosti na tom byly o něco hůře, proto byly v průměru nižší. Dalo by se z těchto kostí vyčíst něco víc než tělesná hmotnost a výška? Určitě dá. Třeba tady jsou příklady nějakých
patologií, což znamená nějakých nenormálních změn na těch kostech. A tady vidíte třeba část stehenní kosti, která je výrazně tlustší, než by měla být, což je v důsledku zánětlivého procesu. Tady ten otvor do té kosti, tomu se říká píšťala, který tam vlastně vznikne tím, že uvnitř je ta kost vyplněná hnisem a někudy se potřebuje dostat ven. Takovéhle kosti s takovouhle, řekněme, výraznou abnormalitou jsou dobré v tom, že nám mohou jednoduše napovědět něco o tom zdravotním stavu daného člověka, že byl velmi těžce nemocný a s určitou pravděpodobností se dá říct, že na následky takových problémů lidé umírali docela často ve středověku. Co bych mohla už teď udělat pro to, abych se v budoucnu mohla věnovat tomuto oboru? Nejlepší, co bys mohla udělat, je mít zájem. Mít dlouhotrvající zájem a potom se tomu dá pomoct třeba tím, že ten zájem budeš směřovat trošku víc do biologie než jiných oborů.